zase úplně zotročí, tak ona jednou vnímá a říká, nedokážu vůbec zachytit pocit existence, on tam stále je. Nedokážu to vědomě pozorovat, nedokážu nic. Tak se mu většinou říká, většinou dostane velký kartáč, že je to jenom představa, protože když on takhle, že on se na to chytl, když to takhle hovoří, a když bude takhle o tom přemýšlet, bude se s ním spojovat, tak ho to začne stahovat dolů. To je vlastně ta temná noc duše. Kdy najednou nejde, není žádné světilko nikde, nic, není východiska, takže většinou tomu člověku se dá pořádná mentální facka. Kartáč dostane. Že jestli chceš, tak pokračuj dál a skončíš někde na dně. No a tak on většinou zalapa po dechu, řekne ne. No tak je to iluze, to, co tady říkáš, to neexistuje. Tak to přijmi, ten stav mysli přijmi, takový, jaký je. To je první předpoklad. Aby nepokračovala ta temná noc duše, tak je potřeba přijmout ten stav mysli, jakýkoliv. Přijetí není letargie, přijetí je, že to akceptujete, že zaujmete zhovývavý postoj k tomu, co přichází do mysli. On vám nemůže ublížit. On vám nemůže ublížit. Žádný stav vám nemůže ublížit. Vy si ublížujete tím, že říkáte, mně se to děje, já už dál nemohu. Co kdo nemůže, když byste pořád to božské bytí? To tam je pořád. Může to i nakopnout nahoru, jdu. Může. To je zase, když už třeba jste úplně přitlačení ke zdi, tak najednou je odraz tedy. Jedna paní, to už jsme taky často, je to i na nahrávkách, ale zase mnozí to třeba neslyšeli, měla o tom úžasnou takovou vizi. Bylo to...